ministře, mám k vám naléhavou žádost. Potřebuji, aby soudruh Zudač odvezl dnes těžkotonáž 1800 tun. Mohl byste to s ním laskavě projednat? Porněte se, zařídí. A sdělíte mi, prosím vás, výsledek. Ano, ano. Děkuji vám, konec. Jebu, Franto. Máš to dneska o 700 tun těžší. Vemeš to? Samozřejmě, berem. Vlak 68 87 z Vršovic na Vyšehrad, Novák. Ano, přijímám vlak 6887 z Vršovic na Vyšehrad, Kopřiva. Je to těžkotonáž, 68 vozů, 140 náprav, 1800 tun. Odjedu včas a nech to nikde zastavit, to se to nerozjede. Vršovice, vlak 68 87 odjíždí z Vršovic 710 včas, lokomotiva 556 0195, strojvedoucí Dudač, vlak vedoucí Šafránek a veze 68 vozů, 140 náprav, 1800 tun. To je zatím vše. Vlak 6887 odjel z Vršovic 7 hodin 10. Je to těžkotonáž, 68 vozů, 140 náprav, 1800 tun. Jeho jízdě věnujte zvýšenou pozornost a dbejte, aby nebyl zastaven u návěstidel. Thank you.
co se děje? Sakramentická práce. Josef, letím po vlaku, dej mi tady na to pozor. Jak to může být? Co to je? Co to může být? Její makoucí šroubovka. Letím dopředu, převěste to, já to namáčknu. Zatraceně, Josef, je to šroubovka. Pána Boha nevěřím, ale zaplať pán Bůh, že to není táhlo, jináč bychom to zabíjili všecko. Josef, ono se tohlo.